Dobrý den, vítám vás u nového vydání Těšínských minut. V úterý 4. dubna se na náměstí ČSA konal tradiční velikonoční jarmark. Co všechno nabídl, se můžete podívat prostřednictvím dnešní první reportáže. Letošní velikonoční jarmark provázelo v prostorách před Českotěšínskou radnicí chladné počasí a teploty kolem nuly. Ani to však neodradilo příchozí a ani nenarušilo připravený program na náměstí. Vzhledem k tomu, že se blíží období Velikonoc, tak právě hlavně pro školy jsme uspořádali v dnešním dní velikonoční jarmark. V těch dopoledních hodinách právě návštěvníci jsou mateřské a základní školy. Odpoledne do 4 hodin samozřejmě každý, kdo bude chtít se podívat. Pro děti jsou připravené workshopy. Jsou tady i prodejci s takovými těmi klasickými velikonoční nabídku, jako jsou karabáče, jako jsou dřevěné výrobky. Takže nastavení a naladění té velikonoční atmosféry. Pro děti byl na pódiu i v jeho okolí připravený také doprovodný program. Mohli se například projet na ponících nebo si užít jízdu vláčkem. Kromě toho je pobavilo také umělecké duo se svým velikonočním představením. My jsme klauni Čoker a Čeka, my jsme tady z Českého Těšína, teda tady Zajíček, ten je teda z Mexika a přijeli jsme tady z Českého Těšína, nefabuj to, udělat pro děti takovou velikonoční show plnou žonglování a nějakých akrobatických kousků, tak snad se uvidíme zase někdy, ahoj. Velkému zájmu nejmenších se pak těšily kreativní dílničky, které si pro příchozí připravilo středisko volného času Amos. V rámci jarmarku Velikonoc jsme pro děti připravili kreativní dílničky. Děti si můžou zdobit medové perničky, pak tam si můžou vyzdobit vajíčko, přáníčko velikonoční, takže čekáme děti ze školek, z družin, ať si přijdou něco hezkého velikonočního vyrobit. Mezi stánkaři pak převládali ti, kteří nabízeli dobré jídlo nebo například velikonoční dekorace do domácnosti. Byli mezi nimi například regionální výrobci keramiky, kteří svou nabídku právě jarně upravili. Vyrábíme dekorativní keramiku, teď je vlastně jsou Velikonoce, tak s velikonoční tematikou, vajíčka se jmény si může každý vybrat, pro děvčata jsou srdíčka se jmény, karabáčky, tady zvěrokruh, různé napichovatka jako na dekoraci do květináčku. Kromě toho si na stanovišti u keramiček mohli svou vlastní dekoraci vyrobit a následně odnést sebou domů také příchozí děti. Můžou si namalovat, protože máme keramiku, ta se nedá jako malovat jako syrová hlína, takže máme vypalené keramické vajíčka a takové ptáčky všelijaké a husičky. No a děti si to můžou pomalovat, jako máme barvy takové, které nejsou škodlivé a děti si to můžou vybarvit a odnes si to domů. No. Jak už to tak k Velikonocům patří, nemohla chybět ani možnost uplést si vlastní dekoraci nebo například pomlásku. Můžou si vyzkoušet pletení věnečku z papírových ruliček a pak si ho děti sami i nazdobí. No a vlastně tady se pletou pomlásky a děti si je učí dělat a zdobí si je, pak si je můžou odnést. Tu správnou velikonoční atmosféru na náměstí pak doplnila mezi dětmi velmi oblíbená ohrada s hospodářskými zvířaty, ukázky tvorby kováře nebo v odpoledních hodinách například vystoupení lidové kapely. Žáci z Českého Těšína a Havířova se zapojili do vzdělávacího projektu Příběhy našich sousedů. Ve čtvrtek 30. března se všichni účastníci z přihlášených škol sešli v kulturním a společenském středisku Střelnice. Smyslem společného závěrečného setkání bylo nejen ukázat hotové práce, ale také je před publikem a jejich respondenty odprezentovat. Žáci na svých videích pracovali několik měsíců. Jedná se o projekt neziskové organizace Postbellum z Prahy a tato organizace dělá také vlastně paměť národa a pro školy je určený projekt Příběhy našich sousedů a cílem toho projektu je vlastně, nebo úkolem těch studentských týmů je vlastně vyspovídat nějakého vybraného pamětníka a pak natočit nějakou buď videoreportáž, audioreportáž, komiks nebo prostě udělat animovaný film. A celý ten projekt končí takovou závěrečnou prezentací, která se právě odehrává dneska. Všechny práce hodnotila vícečlenná porota, která bodovala nejen hotové filmy, ale i pak samotnou prezentaci před publikem. Celý projekt má několik edukačních záměrů. Je tam jako prostě to, jak se vede rozhovor s takovým starším člověkem. Další taková přidaná hodnota toho projektu je určitě propojení generací, pak jako poznání té historie
z takového osobního hlediska právě nějakého člověka, takže ta historie je pro ty studenty mnohem zajímavější. No a potom samozřejmě taková novinářina, takže vaše nějaká práce, kdy do toho trochu jako k tomu přičuchnou a musí se naučit, jak prostě udělat takovou zajímavou reportáž, aby to prostě pro diváky bylo prostě poutavé. Do projektu se zapojilo celkem 6 základních škol, 4 z Havířova a 2 z Českého Těšína. Obě domácí školy byly pro Havířovské těžkým soupeřem. Za pamětníka jsme si vybrali pana Sivého, který se narodil ve 30. letech 20. století. Zaujalo nás na něm to, že je to velmi chytrý pán a i přes jeho už vysoký věk, má 93, tak je to vážně velmi dynamický pan, který s náma dokázal mluvit přes 2 hodiny dokonce a vážně jsme si ten rozhovor s ním užili. Jak pak fungovalo to zpracování materiálu? Jakou volbu jste si vybrali? Vybrali jsme si animaci, za kterou jsme jeli až do Brna. Ta volba animace byla jakoby od nás velmi rychlá, protože jsme potom toužili. Nikdo z nás to nikdy nedělal. Bylo to fakt jako skočit do hluboké vody, ale nám se to vážně líbilo. Potom samotný střih, postprodukce byla taky zajímavá. U kamaráda jsme to stříhali taky hodně hodin, ale jsem rád, že jsme si vybrali tu animaci. Stejně jako byl originálně zpracovaný film, byla připravena i neobyčejná prezentace, kterou tvůrci pojali ve verších. 21 hodin práce, nejtěžší část animace. Jednu noc jsem vůbec nespal, segra křičí. Už to zabál! Další českotěšínskou školou, která se příběhu našich sousedů zúčastnila, byla základní škola Kontešinec, která sídlí v Masarykových Sadech. Vybrali jsme si pana učitele, bývalého učitele, Aloise Navrátila, a byl to teda návrh naší paní učitelky a vybrali jsme si ho kvůli jeho zvláštní a zajímavé osobnosti. Jelikož byl bývalý kantor, tak měl hodně zkušeností a učil přes 50 let, myslím, teď si úplně nespomínám, a myslím, že je opravdu zvláštní osobnost. Co vás na tom nejvíce bavilo? Myslím, že tato otázka je hodně personální, že každý, jak dělal jinou práci, tak ho asi bavilo něco jiného. Mě osobně nejvíc bavila ta práce s panem Navrátilem, že jsem se mohl zkusit zúčastnit před tou kamerou a nějak se zapojit do těch rozhovorů. Jakou formu prezentace jste si zvolili? Tak my jsme teda zvolili úplně jiné téma. Zvolili jsme typ prezentace jako pantonimu a myslím, že je to fajn a je to něco jiného, než třeba byly minulé roky. Originální pojetí prezentace formou pantomimy, vyprávějící jeden ze vtipných zážitků Aloise Navrátila, pobavila všechny přítomné v sále. Tak ti říkám, jednou do Karvidy. A ona se mě ptala, a kajta? Jak kajta? Říkáme, co to je? No do Karviny. No dobře, ale chcete jet do Frištota anebo do Stalingradu? Já jsem říkal, víte, ten Stalingrad se mě trošku zdá jako zajíčka, tak zkusíme ten Frištota. Jednotlivé prezentace přihlášených škol jen podtrhovaly kvalitu jejich odvedené práce. Porota se jednomyslně shodla na výsledcích. Na 3. místě se umístila za příběh se Stanislavem Bakem Havířovská základní škola na Nábřeží. 2. místo získala Polská základní škola Havlíčkova z Českého Těšína, která hovořila s Janem Sivým. Vítězem letos se stala základní škola Kontešinec. První místo patřilo českotěšínské základní škole Kontešinec za zpracování příběhu Aloise Navrátila. Všechny práce si můžete prohlédnout na stránkách www.příběhynašichsousedů.cz. Příběh Božího syna Ježíše Krista, jeho umučení a vzkříšení se rozhodli nastudovat v Těšínském divadle. Premiéra velikonoční hry, která se odehrává v kulisách pod Krkonoší 18. století, byla poslední březnovou sobotu. Komedie o umučení a slavném vzkříšení pána a spasitele našeho Ježíše Krista. To je celý název hry vycházející z podkrkonošských her více než 200 let starých, pro které je typická lidovost, komediálnost i hudebnost, která dodnes okouzluje, inspiruje a upřímně vypráví jeden z nejdůležitějších příběhů křesťanské civilizace. Označení hry jako takové se v minulosti, zejména právě v 18. a 19. století, označovalo jako komedie. A dokonce se to psalo i s tvrdým i. Takže to komedie tam je a rovná se hra. Mohli bychom tam dát do názvu hra o umučení,
ale bohužel přísné dědické právo nám nedovolilo změnit komedii prostě nahoru, takže častokrát slýchávám tuto otázku. Samozřejmě není to úplně jakoby tragický příběh, protože tato hra se zrodila právě před 250 lety, cituje prostě Janovo evangelium a v té době ještě vyšel na pokračování obrovským tiskem Život Kristův, takže ti takzvaní neherci nebo amatéři nebo ochotníci zprávy spod Krkonoší nechali ten příběh tak, jak je, tak, jak ho v podstatě známe a do něj si donášeli ještě jiné věci a mezi nima jsou tam, kde to je možné, i humorné prostě prvky. Takže svým způsobem se tam může člověk i pousmát. Ty můžeš mít všecko jmění, jsi-li opravdu Boží syn, hled toho kamení. Člověk není živě celým chlebem, ale taky každým slovem, které pochází z úst Boží. Toto vladařství já všecko mám. Chceš-li ty, já ho tobě dám? Padná na kolena? Přiblížit atmosféru dobových pašiových her mají v nastudování české scény Těšínského divadla nejen kostýmy a krkonošské kulisy, ale i živá hudba, která je součástí představení. Ta tradice byla taková, že ta jeviště měla rozměr někdy 50-60 metrů. Byla to obrovská stavba. V podstatě se na tom podílela celá vesnice. Bylo to takový, jak by to řekl, to není kroužek ani oddíl, ale byl to spolek velký, který třeba 30 nebo 40 ve stejné sestavě hrál tyto hry nejenom o Velikonocích, ale pokud se to podařilo, tak to hrál až víceméně prostě do léta. Součástí toho byly ty kostýmy, a jak ale říkám, těch původních pašových hrách byly ty kostýmy dobové, historické, úplně přesné, tak jak by měly být, kdežto právě v těch podkrkonošských transkripcích si vymysleli to divadlo své a na své hodobožové sváteční černé obleky dávali atributy tak, jak si mysleli, že ta věc má vypadat. Já vám dám toto znamení. Mistrovi dám políbení. Opět se vás táž, koho hledat? Ježíše Nazareckého! Věděl jsem, že já jsem ten. By každý věděl tím časem. V Těšínském divadle se k nastudování pašiových her vracejí už po několikáté a po každé jinak. Tato inscenace tady byla v 70. letech, na začátku 70. let a potom hned po revoluci, takže v podstatě s tímto tématem vstupujeme po třetí a my už jsme se o tom rozhodli, o tomto tématu, že uvedeme k Velikonocům už před třemi lety, ale bohužel do toho vstoupil covid, takže dvakrát už jsme to odkládali, takže toto je odložený projekt už z roku 2020. Tak jak máme vánoční prostě hry, tak jsou hry i velikonoční, takže i pro tuto příležitost jsme ji připravili 14 dní před Velikonocemi, máme prostě premiéru a budeme to hrát celým prostě seriálu až do ještě 10 dní po skončení prostě Velikonoc. Takže je to víceméně příležitostná časová a oslavná hra. Přímo v Těšínském divadle zahrají poslední nastudování pašiové hry v neděli 16. a v pátek 21. dubna. Na jiných místech ještě v dalších termínech, které najdete na webu divadla na www.tdivadlo.cz. Neruš, píši báseň. Tak se jmenoval těšínský koncert dvou písničkářů, Jiřího Vondráka a Aljoši Kudrjavceva, kteří hrají písně vlastní a zhudebněnou poezii Vladimíra Vysockého nebo písně Bulata Okudžavy. Návštěvníci koncertu v čítárně a literární kavárně Avion se těšili na písničkáře Jiřího Vondráka a jeho kamaráda původem z Ruska Aljoši Kudrjavceva, se kterým už roky vystupuje. Jiří Vondrák ale tentokrát do Avionu přijet nemohl. Bohužel se stalo to, že onemocněl. Tak on sám se nedostavil. Dneska nám tedy zahraje jenom v uvozovkách, jenom pan Kudrjavcev ze svojí hudební kolegyní. Do Smolenské cesty je mraz a mraz a mraz. A ta stavuje divoký lvírem hloub a hloub. Možná kdyby měl nepěl ze tvých paří pas.
Za hudebního doprovodu Heleny Vyvozilové se Aljoša Kudryavce vzhostil role hlavní hvězdy koncertu bravurně. Poprvé budu zpívat v Českém Těšině. Moc mě to těší, že jste mi pozvali. Měli jsme zpívat dneska jako ve třech s mojím kamarádem, moc známým písničkářem a televizním režisérem, scenaristou Jiří Vondrakem. A máme takovou dvojjazykovou česko-ruskou programu, která zakládá na písněch. Písničkářů byla ta Kudřava Vladimíra Vysockého. A také museli jsme zpívat a také svoje vlastní písně. Některé z nich taky dvojjazykové, české, ruské, protože přeložil jsem několik písní mého kamaráda Jiří Vondraka. Bohužel dneska Jiří onemocněl a mám dneska takový těžký úkol, budu hodně moc zpívat v českém jazyce, já nevím, jak to dopadne, ale zkusíme to, protože češtinu mám rád, přece bydlím v České republice víc než 10 let. Ale uvidím to, to bude taková premiéra kvůli tomu, že teď musím podporovat svého onemocnělého kamaráda Jiří Vondraka. Rozstřelený kotlík vří se pokrývá, zabili i mladou Markitánu. Vystoupení Aljoši Kudryavceva v českotěšínském Avionu natáčeli kromě nás kameramani Ostravské televize pro pořad o cizincích žijících v Česku. Natáčí mě pro program Babylon, takový program o cizincích bydlejících v České republice. Už třetí den jsme točíme to. Alexej Kudryavcev spolupracuje s Jiřím Vondrákem už přes 10 let. S Jiřím Vondrákem jsme se známili v roce 2010, když jsem byl pozván jako host do festivalu v Brně, který dělal divadlo Jiří Vondráka, divadlo Šansonu. A bylo to v roce 2010, pak spolupracovali jsme na Grušinském festivalu v Rusku, vedle města Samara, no, takový písničkářský festival, je taková ruská porta. A zpíváme spolu, máme ten program až od roku 2012. A Jiří Vondrák, myslím, že udělal v České republice všechno, aby uslyšeli taky moje písně. On mě v celou tu dobu mého bydlení v České republice mě podporoval. I když je Aljoša Kudryavcev Rus, konflikt na Ukrajině se mu nelíbí. Mám spoustu kamarádů v Ukrajině, spíš ve hlavním městě Kyjev. Tam bydlí můj nejlepší kamarád, původně z Ruska, ale dělá tam velký biznes. Kolem 30 let, tak už kolem 30 let, dvakrát ročně jsem přiletal do Kyjeva a jenom tak na návštěvu a s koncertami. Určitě podporuji své kamarády z Ukrajiny. Ta ruská agresie se mi moc nelíbí. Kdy vy jste odešel vlastně? No to byla taková situace, jenom se zamiloval, potkal jsem holku a přestěhoval do České republiky kvůli ní. Tak to je častá motivace pro muže. Mám tady syna, jemu 7,5, jmenuje se Honza. I přesto, že Jiří Vondrák nyní do Českého Těšína nepřijel, na setkání s ním se můžeme těšit ještě v tomto roce. Určitě na podzim a to bychom udělali vystoupení nebo program trošku odlišného charakteru. Společně s jeho hudbou si určitě prohlídneme některý z jeho dokumentárních filmů, kterých natočil spoustu o různých hudebních osobnostech. A na to se budeme určitě těšit. Ve čtvrtek 6. dubna zemřela po dlouhé a těžké nemoci dlouholetá herečka polské scény Těšínského divadla, paní Halina Paseková, která za desítky let vytvořila stovky krásných rolí. Veřejnost bude mít možnost rozloučit se s ní v pátek 14. dubna od 11 do 12 hodin v hlavním sále Těšínského divadla a poté od 14 hodin v katolickém kostele v Masarykových sadech. To je ze zpráv z města pro tento týden už vše. Brzy se na vás budeme s novými aktualitami opět těšit. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.